Naše škola se profiluje a zaměřuje na takové čtyři základní oblasti. Sport, jazyky a environmentální výchovu společně v kombinaci s tím všeobecným vzděláváním. Sport dlouhodobě, to je tradice na této škole, nejenom ve škole, ale i spolupráce s dalšími organizacemi, ať už je to třeba sport atletik nebo gymnastiky. V umění máme tradičně výbornou keramiku paní Petrovou, která tady dělá kroužky od malých školáčků až po dospěláky. Daří se nám dělat ročně 2-3 výstavy, nebo třeba kroužek pro seniory, který pořádáme, počítačový kroužek v rámci projektu otevřené školy, se snažíme dostat lidi do školy jen tak. Fungujeme s environmentální výchovou ve výuce, moderně budeme pořizovat hnízda pro rýse, stali jsme se rýsí školou. Teď se snaží naši žáci už třetím rokem získat titul ekoškola. Sami žáci sledují v úzovkách to environmentální zaměření školy, jak jsme na tom s odpady, jak jsme na tom s energiemi, co se dá zlepšit, kde se dá ušetřit, jak tu školu zvelebit. Celý první stupeň je nově vybaven lavicemi, židličkami, výmalbou, všude máme interaktivní tabule. Nebýt té podpory městské části, nikdy by se nám nepodařilo získat třeba finance na opravy ty větší, to znamená velká rekonstrukce sportoviště z celého sportovního areálu i dětského hřiště, které slouží nejenom mateřské školce, která tady vlastně se otevírala, ale slouží veřejnosti. Já mám největší radost spojené se vznikem školního parlamentu, kdy vlastně sám navrhuje různá zlepšení, ať už opravy, nákupy, nebo vymýšlejí soutěže pro ostatní spolužáky. Ale třeba když chtěli zrcadla na toalety do tříd k umyvadlům, kde tady nikdy zrcadla nebyly, tak jsme řekli, tak to zkuste sehnat sami. A máme tady zrcadla, které si sami děti někde získali a mají z toho oprávněně radost, že to funguje, že to jde. Tím naším cílem je využít tu výhodu, že tady ta škola je sice velký dům, ale těch dětí je tady v vozovkách nějakých pár set. Oproti školám, kde těch dětí je třeba 800 a už se mezi sebou tak moc neznají, takže u nás probíhají pořád celoškolní akce, kde se může zúčastnit jak ten prvňáček, tak ten deváťák a můžou na té chodbě spolu hrát tady nějakou hru, můžou se tady potkat. Děti jsou tady v pohodě. Já mám radost, že když jdete po té chodbě i vy, když půjdete ve všední den, kdy ty děti tady pobíhají a ty velké prostory utřít, tak slouží jako herna. Takže ty děti tam hrají fotbal, basket, mají tam žiněnky. Takže to je ta hlavní věc, jako nejenom zaměřit se na nějaký obor, ale na tu atmosféru a na to, aby jsme se tady cítili fajn, aby jsme se mohli dobře učit.